Proti nám jsou. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva. Ty vole, celý klan poskladaný, ty vole, 4 a 3. Hoši, takže, ne, aha, 4, 4, ty pičo. Tak je rozmrdáme na hadry, ne? No já vám to říkám na rovinu, já jdu stoupat jako prase. Za CSG to je za vlast. Já jdu stoupat jak dobytek. Nastoupám si, ne, já se nastoupám si blazen, 5000 je vole taková, no, no, to už je tak větší polovina, 7000 minimálně. Tak rozumíš, dlouha není, když to hodíš třeba v tom uvěř. Tady s Thunderboltem si křila neurvu, letím 800 a v pohodě. No jasné, ale ještě se poseru aj u toho. Čtyři litry. Dobře. Já mám všecko pod kontrolou. Do Tajska ne, tam už mám zakazané, mě vyhostili, teď letím směrem, vole, Azerbajdžán, nebo jak se to jmenuje. Sarajevo. Ne, Kuwait. Ale už vidím parťáky. Leď do hajzlu. Tak, teď jsem před sebou zahlídl ve výšce asi zhruba cca. Ve výšce 5000, možná méně, jsem zahlídl zbytek toho klanu 1 PLM a za ním jsem jeho jeden, co jsem viděl z toho klanu VTFR. Ale to si mohli vzít cokoliv, jako pokud nebudu debil a neposeru to, tak aspoň nějakého hajzla sundám. Pánové, já je tady mám všecky. 1, 2, 3, 4, 5. Po mně určitě pomoc nečekej, když mám tady vole 2, 4, 6 letadlo. Všecky.
Staré, já vím, co mám robiť. Však on zmizel, ty vole. Jo, ty zochlastl. Já ti pomôcť nemôžu, bracho, když mám vole za sebou. Ja musím zase vystoupat, bracho. Leď do hajzlu. Máš väčší rýchlosť. Však ja vidím, máš väčší rýchlosť. Není proč. Co tam budu dělat? Ale ja som spokojný s tým, co teď je. Ale mi nejde o ten sestřel, mi jde o to, v jaké som teď situácii, úplne v pohode. Tak o to nejde, jde spíš o to, že momentálne nejsem v ohrožení. A Foreste, ja. Posral som to, ale... Pokud se nedomluvím s někým před bitvou, že budeme lítat tak, jak budeme, tak já to prostě neřeším. Ale jinak sorry, jako to určitě jako... To je jenom se domluvím, jo. Dobrá, Tibor. Tak, teď se naposledy pomodlím a jdu na to. Musím vidieť ostatní ešte. Devět litrů. Staré, ja už budu utočiť. Ja už som dal 100%, srovnal som to a už budu čekať.
špatné. Ale tím má. Mi to napsalo mach něco, vole. No co si neděj, si hej starý, napsalo mi to, že letím přes mach a no mi to stuhlo, přísám bohu. No teď už je to dobré, ale douzám, já jsem je neviděl, jsou ty vole hovara, já jsem klesl jak prase. Tak to čumím. Vácha, máš za sebou dalšího, pikalaš. Na tebe, ale v pohodě. Já to hodím do stoupání a odtočím. V pohodě, v pohodě. Pičo, to napsalo mé mach, ty vole. Dobré, já se točím na tebe zpátky. Ale nenech se stáhnout dolů. Hledí ten zbytek, bacha. Leď, ale šupej, máš nad sebou další tři. Já už letím. Do piče a další. A jde to srovnat? No však jo. To už, to bys mě se nedostoupal, v pohodě. V pohodě. Jdu ti pomoc. Už tam dva, ty vole. Kámo, já jsem se rozerval jak prase. 900. Rozkubej ho na hadry. Za sebou máš další. Dobrá práce. Pěkně. No, máš ho přímo za sebou, to už nevadí. Oddal jsi pěkně. Pilot, že? Ne, aha, ještě letíš, tak to... To jsi udělal dobrou pičovinu.
Ty jsi hovado, kamo, ty jsi hovado, běž do hajzlu, to přistaneš. Dělej. Hej, starý, to je jedno, krásně jsi to udělal. Neopraví, co? Nevadí, ale pěkně si bojoval, pěkně.